Počet případů nám roste exponenciálně. Bohužel i tady, když se na vás podívám, tak jeden ze tří lidí v produktivním věku do budoucna onemocní Alzheimerovou nebo jinou demencí. Znovu obnovení výzkumu s psychedelikama pro terapii může být tak historický moment, jako třeba objevení penicilinu. Tvorba nových nervových buněk, psychedelika cestou růstových faktorů a tak dál jsou schopni indukovat tyto změny. Martin Brunovský, Jáchym Fibír, děkuji vám všem, že jste přišli a přeju vám pěkný zbytek večera.